Teď už ale je tady náš ranní host. Vystudoval herectví, pak ho učil i v Americe, později se vybral židličku producenta a režiséra. Dnes představíme jeho nový film Aldabra byl jednou jeden ostrov. Radio Impuls je mediálním partnerem filmu. Naším hostem je Steve Lichtak. Steve, vítejte na Impulzu, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. A začneme takovým kratičkým rozstřelem, takže já poprosím o co nejkratší odpovědi. Jste raději doma anebo na cestách? Doma. Gepard anebo želva? Želva. Poušť nebo oceán? Oceán. Kniha nebo film? Kniha. Loď nebo letadlo? Loď. A umíte rozdělat oheň? Těžce. A postavit dvor? Umím. A sehnat si potravu v divoké přírodě? Ano. Naším ranním hostem je režisér Steve Lichtak, který představí svůj nový film Aldabra. A ten je právě teď v kinech. Můžete, Steve, vysvětlit, v čem je ostrov Aldabra natolik výjimečný, že stojí za to o něm natočit film? No já myslím, že Aldabra je výjimečná úplně ve všem. Aldabra je, to je takový podivný. Já říkám, že jet na Aldabru nebo dostat se na Aldabru znamená dostat se do vesmíru. Je to takový pravěk. Je to naprosto pravěký ostrov. Je to naprosto uzavřený lidem. Nikdo tam nesmí. Naposledy tam točil Jacques v Cousteau v roce 56 svůj sekvence pro svůj slavný film Svět ticha, za který dostal Zlatou palmu a Oscara. No a vy jste se tam teda dostali téměř po 60 letech. Jak se vám to povedlo? Jak dlouho jste o to usilovali? No to vypadá, kdybychom se 60 let snažili dostat se na Aldabru. Ono to tak nebylo. Dostali jsme se tam, ano, po 60 letech, ale ve smyslu, že producent získal povolení k natáčení, sejšelská vláda udělala výjimku a řekla, dobře, tak dobrá, vy můžete točit tento film. Museli jsme ho odprezentovat, museli jsme ho řádně vybarvit v těch správných barvách té vládě, aby nám to povolili. No dobře. Takže 60 let ne, ale jak dlouho jste o to usilovali? O to povolení k natáčení podle informací, které jsem dostal od producenta, protože já jsem se o to nesnažil, já jsem režisér toho filmu, ale producent se o to snažil 6 let. A jak dlouho se ten film potom točil? Ten film se rodil velmi složitě. Vlastně už jsme ho, když jsme ho začali dělat, tak to už bylo před 4 lety. Takže ten film jako takový, jako celek se rodil 4 roky, než se dostal k premiéře a točil se řádově rok, ale na Aldabře jako takové jsme byli měsíc. A tam je spousta scén pod vodou, museli jste se potápět, anebo se tam jenom jakože spustí kamera? No ne, to jsme se samozřejmě potápěli, tak já kdybych teď řekl, že jsme tam něco spustili kameru, tak se totálně Steve Lichták diskredituje. Ne, samozřejmě, že jsme se potápěli, měli jsme vyvinutý speciální 3D systémy pod vodu, myslím, že jsme jediný v Evropě, kdo má 3D systémy pod vodu. Ty se vyvíjeli právě kvůli filmu Aldabra, ale ty systémy se musí vodit, musí je vodit potápěči, takže já mám tým vynikajících potápěčů, kameramanů pod vodou. Víme o novém filmu Aldabra, ale nejen o něm, s tím nevyhneme se tomu. Jak se stane, že český režisér má tak málo české jméno? Tak já dokonce nemám ani český pas, takže já mám americký pas. Já jsem v 79. odešel do Spojených států, jmenoval jsem se Zdeněk Loveček, což mnoho posluchačů určitě ví, ale Američani nedovedli vysvětlit Zdenka, furt říkali Cenek, Cednek, Cidnek, já jsem říkal ne, kluci, to ne, řekl něco, a tak někdo řekl Steve, já říkal jo, dobrý, Steve. To jsem ještě netučil, že Steve je Stefan. Ale... Takže to byly praktické důvody. Vy jste, Steve, ještě jako Zdeněk Loveček hrál ve filmu Holky v porcelánu, hrál jste Petra, syna Míly Myslíkové a Josefa Lankmillera. Kdy jste film viděl naposledy? To je tak asi 2 roky. Občas, oni to pořád opakujou, takže před 2 lety jsem se zrovna jsem si zapnul televizi a díval jsem se na to a můj syn, tehdy 19-letý Míš, a se na to koukal, tak já jsem do něj ťuknul. Říkám, podívej se, vidíš, táta, hele, když mu bylo 19, já už jsem makal, kamaráde, já už jsem vydělával peníze. A on se tak na to díval a říkal, tati, a máš ještě kontakty v televizi? Já říkám, nějaký mám. Říkal, nemohl by si zařídit, aby už to nikdy nevysílali. No a Steve, která z těch holek se vám líbila nejvíc, byla to Helena, kterou jste svedl, tady slovenská herečka Marta Raslova. No já jsem ji nesvedl, já jsem ji svedl jakoby jenom filmově. Ano. Tak tam byla výborná parta, tak my jsme byli velcí kamarádi, spíš s Dášou Veškenovou, ale jinak to byly všechno strašně fajn holky a Lenka Kořínková, taková dobrá parta. Oni se mi všechny líbili. Dnes stojíte za kamerou, neláká vás znovu se postavit před ní a zahrát si? Ne, neláká. Velmi často se mě poslední dobou na to někdo ptá, ale opravdu mě to neláká. Nějak jsem si zvykl za tou kamerou, je mi tam líp a tím
herci, oni nezlobí. Posloucháte Impulzovi, dnes s námi vstává režisér Steve Lichták, mluvíme o novém filmu Aldebra byl jednou jeden ostrov. Steve, přichází vám textovky od našich posluchačů. Ano, přichází třeba otázka velice častá, jak se filmovalo se zvířaty, jakým způsobem to funguje? No, je to velmi těžký, samozřejmě se zvířaty v zoologický to jde, jakž takž, ale v divoké přírodě je to opravdu peklo a na tož tak točit ještě ve 3D, protože tam opravdu potřebujete mít pořád přehled o tom, jak to zvíře má být vzdálené od těch kamer. Nikomu z těch posluchačů bych to opravdu nepřál, aby si to zkoušel. A zkamarádili jste se s těmi zvířaty? Jako, máte teďka pocit, že vám chybí ta želva, že byste ji chtěl mít chybí, doma? Chybí, mě chybí, samozřejmě Elvi mě strašně chybí, to byl miláček největších všech miláčků a byli fantastický a já si se všema povídám. Já si povídám i pod vodou. Steve, já přidám otázku, která přišla právě teď. Píše Dáša, vím, že Zdeněk začínal původně točit žraloky. Ráda bych se zeptala, kde všude cestoval a točil. Ježíš, já nejsem Jirka Kolbaba, abych to tady vystřihnul od pasu jako Jirka, ale byl jsem, já si myslím, že jsem byl ve většině oceánů, ať už Tichý Atlantik, tam že Indický oceán. A ono se taky těžko člověk orientuje, když je zrovna někde v hlubinách, tak třeba někdy ani vůbec nevím, kde jsem. Steve, jak to máte vy jako cestovatel s dovolenou? Jezdíte vůbec někam, nebo v době volna jste rád doma? Já přiznám se, že v době volna spíš se tak jako válím. Jsem doma, válím se, odpočívám. Ale někdy se stane, že se stane zázrak a já opravdu odjedu na relativně krátkou dovolenou. Krátká dovolená znamená pro mě 2 dny. Takže cestovatel to může mít převrácené. Máte nějaký cestovatelský sen? Něco, kde jste ještě jako nebyl a chtěl byste se tam podívat? No, lákají mě některé místa. Některá místa mě lákají, ale já doufám, že si to tak jako zase si to tak spojím s nějakým projektem, s nějakým filmem. Rád bych třeba francouzskou Polynésii, Fidži a to mě docela láká. Tam je prý krásně. No a je výhled, že se to uskuteční v nejbližší době? Řekl bych, že ano, protože chystám příští rok spustit nový velký projekt, který se jmenuje Coral Moon, Korálový měsíc, a ten by se měl právě částečně odehrávat i v této lokalitě. Na Impulzu právě teď na Mikuláše hrajeme o auto pro celou rodinu. Steve, jak moc je důležité auto ve vašem životě? No, bohužel ano, bohužel ho potřebuju ho každý den, i když závidím svému synovi Tomasovi, který je takový, to je opravdový bohem a ten auto nevlastní a ani potom netouží. A spoleháte na auto i na svých cestách? No, spoléhám, ale jinak, když auto klekne nebo není nebo cokoliv, tak miluju vláček. A vzpomenete si třeba na svoje úplně první? Auto? Mm-hmm. To si vzpomenu, to jsem měl v Americe. Pontiac Catalina, nejhnusnější barva, obrovský americký bourák, ale já jsem si připadl jako absolutní maharadža. Prostě já jsem si připadl a říkal jsem si, proč mě nevidí ta moje máma, jak mám takový ten velký americký bourák. Ale to bylo tak hnusný, stál $220. No a jaká je ta nejhnusnější barva teda? Oprejskaná tmavě zelená. Nikdo to nechtěl, proto stálo $250. Steve, my dnes v tématu probíráme české seriály, hrajeme si písničky z filmových seriálů, za chvíli to bude jedna pohádková. Karel Gott a Včelka Mája. Co vy a český seriál? Máte nějaký rád? No tak já samozřejmě miluju Chalupáře. Pro mě Chalupáři jsou nepřekonatelní. Takže v pondělí 40. Vy máte americkou zkušenost. Snesou české seriály srovnání s těmi americkými? Obstály by? Určitě ne. Určitě ne. Já si myslím, že česká mentalita je úplně, americká mentalita je jiná. Česká je samozřejmě jiná a Češi a Chalupa, to je prostě fenomén, který v Americe neznají. A přišla zpráva na SMS bránu od Romana. Můj nejlepší kamarád a výborný muzikant byl Petr Kocián, který s vámi spolupracoval. Jak na něj vzpomínáte? Lehce poupravím, není to Petr, ale Pavel. Aha. Pavel Kocián, respektive Paul Kocián. To je prostě fenomenální, byl fenomenální skladatel, jeho hudba je stále fenomenální, je strašně mě mrzí, že odešel nečekaně, odešel uprostřed vlastně filmu, který jsem dělal, film Poslední lovci, a pokaždé, když mám premiéru, tak si na něj vzpomenu, protože mi velmi, velmi chybí. Přestože hudební muzika na Aldabru je fantastická, je od Roberta Jiši, ale
Paul byl fenomén, který možná nebyl doceněn. To jsem zrovna chtěla říct, vypíchnout z Aldabry tu muziku, protože ta se mi teda moc líbila. A celkově, jak když jsem se na to dívala, tak jsem celou dobu tak jako ochala a áchala, byla jsem z toho nadšená. Byli vy jste taky pořád tak učarovaní, nebo už člověk otupí, když tam je nějaký ten měsíc? No já jsem rád, že konečně vím, kdo tam ochal a áchal. Tak to jste byla vy. Ano. Tak teraz to si vyřídíme. Ale v každém případě, tak mě ta muzika bere pořád. Já jsem byl nadšen z té muziky, ta muzika se také rodila velmi dlouho a pro mě byla digitálně udělaná, potom to teda nahrál symfonický orchestr, do toho sbory Bonnie Puery, ale ten finální mix se michlal ve Spojených státech v Los Angeles a ty ruchy jsou fantastický taky, prostě ten zvuk jako takovej na tom filmu je úplně strhující, fantastický. Já položím poslední otázku, píše nám řidič František, zdravím, nebáli jste se, že když jste točili na takovém ostrově, že tam narušíte tu harmonii a netknutelnost té přírody? Nebáli. Já jsem se nebál, protože jsme podepsali asi 80-stránkovou smlouvu, že se ničeho nebudeme dotýkat, že nebudeme žádný zvířata krmit, což já jsem byl úplně zděšen, protože jsem vůbec nevěděl, jak ten film vůbec natočit, když se nesmím ničeho dotknout, žádnou tu želvičku říct, tak pojď trochu doleva, trochu doprava, trochu dozadu. Se žralokama si rozumím, ale s těma želvičkama to bylo opravdu složitý. Ne, měli jsme tam výborný poradce, měli jsme tam kruce 8 vědců, kteří jsou tam nastálo na tomto ostrově, kteří to vlastně hlídají a kteří nám dávali jako perfektní rady a dokonale spolupracovali. Já si myslím, že jsme nic nenarušili. Mluvili jsme o filmu Aldabra, je to novinka. Celý název je Aldabra, byl jednou jeden ostrov. Radio Impuls je mediálním partnerem tohle filmu. Tak Steve, my vám přejeme, aby film měl úspěch. Já vám děkuju. A budeme se těšit u nějakého dalšího filmu. Nashledanou. Nashledanou. Naskle za pár let. Režisér Steve Lichtak.